všechno připraveno na první pokus Vítězslava Veselého. Český oštěpař byl nesmírně nervózní v kvalifikaci, říkal, že to snad v kariéře předtím nikdy nezažil. Bylo to z velkého očekávání, protože Vítězslav dlouho neházel, bylo tom, v tom i to bolavé koleno. Zkrátka všechno dohromady, ale Vítězslav tu kvalifikaci rozjel dlouhým pokusem s přešlapem. Teď by to mohlo být stejně tak dobré. A Vítězslavův oštěp letí daleko až za 85 metrů a to je jasný nástup českého oštěpaře do vedení finále na mistrovství světa. To je rána, která se Vítězslavovi povedla. Skvělý start. Famózní první pokus Vítězslava Veselého a jestli se mluvil o Pitkem Ekim, že se mu ten první pokus podařil zatím nejlépe, tak Vítězslav jde do jasného vedení a změřeno čísly 87 metrů 17 cm. Jasná první pozice. Tak tohle jsme si moc přáli a to je to, v co jsme